Osobní vlak číslo 3152 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdek Místek a Frýdland nad Ostravicí s odjezdem ve 14 hodin 12 minut přijede k nástupišti číslo 2. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 3121 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Střed a Ostrava Hlavní nádraží s odjezdem ve 14 hodin 15 minut přijede k nástupišti číslo 1. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Thank you.